Ahoj! Vítá vás Michal, Vojta, Markéta a Robin. Zdravíme vás u prvního dílu podcastu HHH. Herci hrají hry. Jsme tady, v první řadě se vám chceme omluvit za drobné komplikace, ať už zvukové nebo obrazové. My už jsme to nemohli vydržet, chtěli jsme začít nahrávat rovnou na první dobrou a to technické zázemí ještě není úplně ideální, ale určitě se to bude zlepšovat od epizody k epizodě. No, jak se máte? Dobré, já si myslím, že s těma technickýma věcma si poradí Míša, náš odborný zvukař a všechno to, takže kdyby to pak byl nějaký problém, tak se mu klidně ozvěte, že to nebylo vončo. Já věřím tomu, že dokážu zázraky. No, tak jo, tak já si myslím, že nemáme na co čekat a chci se vás zeptat postupně, co hrajete teďka, jaké jste měli nejnovější zážitky herní? Protože já už mám teda něco nachystáno a můžu vám říct, že to bude smršť. To bude smršť. No tak třeba já, protože jak to je tak, že herci hrají hry, tak jsem měl svoji první premiéru v Národě a nedostal jsem se k tomu, abych si něco úplně zapl. Samozřejmě jsem si splnil domácí úkol, který jsme si jako zadali, ten ano, ale nezapl. Nicméně už pár dní slintám nad tím, že se opět vrátím do No Man's Sky, protože tam dali nějaký nový obsah a to je tak krásně příjemně relaxační prostě hra a je to tak hrozně příjemný to hrát, že bych se k tomu rád ještě zase vrátil. A tobě to nevadí, že vždycky udělají ten nový protože já jsem slyšel, ti lidi, kteří to hrají, tak si vždycky stěžovali na to, že ten update, který jako přichází, vždycky úplně pozmění uživatelské rozhraní a musí se to celé učit znova a je to nebaví se učit znova a vždycky jako odejdou od té hry. No, nevšiml jsem si, že by to měnilo uživatelské rozhraní, tam jediné, co je trošku otravné, tak a nevím, jak je to teď u toho posledního, ale u toho, co bylo předtím, takže to musíš vlastně začít od znovu, aby všichni byli na stejné startovní čáře a pak splníš ten daný úkol a tu postavu máš někde vybudovanou a teď buď v ní pokračuješ dál, protože ses tam dostal spoustu věcí, nebo se vrátíš ke staré postavě, kterou tam máš a už to vlastně tolik s tím novým příběhem jako nesouvisí, můžeš si tam nějaké drobnosti vzít, nějaké vlaječky, plakátky, dostaneš k tomu nějaký jako bonus, ale není to nějak zásadní. Ale mně se ten model docela jako líbí, tam, protože celá ta hra je založená na tom, že všechno začíná jako od znovu, všechno je jenom jako takový restart, že jsme jenom nějaký myžik jako v nějakém čase, ale pořád se to tam restartuje jako znovu. O tom je vlastně celá ta hra, takže se mi líbí to neustále nové začínání a nové začátky. A taky se mi líbí to, že se o to tak poctivě jako starají na to, že ze začátku to byl dost jako průšvih a dostali hodně naložíno jako vývojáři. Já si myslím, že o No Man's Sky se tady určitě ještě pobavíme, protože ten příběh je neskutečný, co se tam stalo s těma vydavatelama. Nicméně vydavatelama, ano, jsme z Ostravy, přiznáváme to bez skrupulí. Markéto, co ty? Co jsi hrála? Já jsem teď hrála pouze to, co jsme si dali za úkol, protože vzhledem k tomu, že Vojta se musel věnovat hře v Národě, tak já jsem se musela věnovat našim dětem. Tudíž nebylo tolik prostoru pro hraní nějaké nové hry, ale určitě se to stane, protože se blíží Vánoce, takže nebudu hrát novou hru, ale budu hrát svoji srdcovku a to je Mafie. Jako tu definitivní edici nebo tu originál? Rozhodně definitivní edici, ale možná, že třetí díl vynechám. Ta definitivní edice je naprosto neuvěřitelná. Já si myslím, že to je opravdu skvělý počin, teda za mě osobně. Jo, i ten dubbing je super. Myslím si, že fakt jako to stojí za to. To je fantazie. Dubbing je prostě skvělej. Myslím, že kdyby to dělali dneska, tak za to dostanou hroznou bídu, ale ono to má prostě svoje kouzlo. No. Je to úžasné. Jo. A co ty, Miško? Já mám trápení, já mám bolístku. Jakou? Já mám fakt velkou bolístku, přátelé. Já totiž jsem opravdu milovníkem těch starých herních konzolí a starých her a já jsem objevil takovou čínskou herní konzoli, která je přenosná a jmenuje se Retroid Pocket 3 Plus, která...
která funguje na Androidu a dokáže rozjet hry na PlayStation 2. A já jsem si díky jako na tvém mobilním telefonu rozjedeš... Ne, že funguje, že ten operační systém je Android v té konzoli. Ano, ta konzole má trošku silnější střeva právě připravena na to hraní těchto herních záležitostí. No a já jsem díky této konzoli velmi šťastně dohrál God of War 1, God of War 2, Max Payne 1, Max Payne 2, byl jsem jako nadšený a už jsem si pustil Half-Life 1, že si konečně ten Half-Life projedu sám, protože vždycky jsem se koukal na brášky, kteří to hráli a nebáli se prostě těch krabů, co skáčou na ty hlavy. Já jsem si vždycky totálně jako lekl a nemohl jsem to hrát. A teď se jako, už je mi 32, říkal jsem si, Míšo, už jsi docela dospělý, můžeš si to zahrát. Tak jsem si to pustil a vlezl jsem, a všichni, co jste hráli Half-Life, víte přesně kde, jsem vlezl do takového stroje, který mě měl přesunout do toho světa, že jo, těch mimozemšťanů, ano, do Xenu, nebo jak se to jmenuje, to je nějaká interdimenzionální brána do různých jiných dimenzí a je to, jako byl nenáviděn velmi ten level, jako skoro všichni hráči Half-Life už vždycky dohráli tu hru do té chvíle, než se teleportovali do toho Xenu, protože tam no, jako strašně moc tam skáče, jsou tam různé takové ty plošinovské věci, kdy musíš skákat jako z jedné platformy na druhou. A hlavně tam využíváš poprvé v té hře, využíváš takový speciální přískok, který jako tě jako dovolí skočit dál. Ano. A ty ho nevyužiješ v celé hře ani jednou, takže tam jako, jenomže proč já to vím? Já to vědět nemám, protože do Xenu, do pytle, ten Retroid Pocket z Číny prostě neumí načíst ten level Xen. Takže já jsem hrál 6 hodin, mi to trvalo, než jsem se dostal do toho Xenu a mi se tam objeví loading, pak černá obrazovka a vidím vstupní Android prostě systém. Ale kluci, jako děcka, vy to nechápete, jo? Já jsem viděl Michala, jak to hraje na té jako debilní čínské malé konzoli. To nemá ani 15 snímků za sekundu, jako jo. Ale ty si děláš ten zážitek, ale vyloženě jako až zbytečně prostě jako retroidní. Ale retroidní to je hezky, ale ne, to je protože rozumíte, přátelé, abyste pochopili moji životní situaci. Já jsem člověk, který prostě pracuje hodně z domu, dělám hudbu z domu a já prostě si tu hru nepustím jako na počítači. To mám jako pracovní nástroj. A taky jsi významný český streamer teda. Jo, ano, to je pravda. Já jsem nostalgický sedloň, přátelé, najděte si mě na YouTube. Ne, reklamy až posléze. Až zaplatíš. Ale každopádně pro mě je prostě velmi výhodné mít přenosné herní konzole a taky, že jich mám několik a miluji je. A tak mi to dovoluje prostě hrát ty hry prostě v divadle, když třeba nejsem zrovna na jevišti, tak si to prostě pustím na chvilku, akorát jsem prostě naštvaný, že ten Xen prostě asi nedohraju a nedohraju ani Half-Life na této konzoli, musím si to asi začít od začátku na počítači. Co se dá dělat, tak možná bude odpověď Steam Deck, ne? No já ho mám teďka půjčený od tebe. O Steam Decku si určitě taky pobavíme. Já miluju firmu Valve, která vynalezla Steam a všechny tyhle ty věci, jako Steam Deck, VR, Valve Index, tohleto, tak jako všechno to mám. Kdybyste to náhodou chtěli půjčit, tak vám nepůjčím nic. A o Valve se určitě pobavíme, protože Half-Life to je pro mě jako skoro videoherní bible. Já mám pro vás historku. Pojď. Markéto, ty chceš něco říct? Ne. Ne? Chci tě poslouchat. Děcka, já mám krásnou takovou vzteklou historku trochu, ne vzteklou, takovou příjemnou. Prostě já hraju polské hry teďka, já mám měsíc polských her. Tyjo, a teďka odvaha. Jako... Jako zaklínače? Ne, právě že ne. Já hraju polské hry z doby, kdy polští developeři ještě nebyli takový jako koumáci, jako teďka jsou. A můžu se tě zeptat, kde jako na ně narážíš? Jako ty na polské Steamu? hry? No. To by se zdivil, kolik je polských her. Tomu vozí z to Polska. bych se nedivil, to je velká země, ale a tam si zadáš do filtru, ať ti vědomí do polské? Ne. To byla shoda náhod, že jsem prostě hrál 2 hry za sebou, které byly z Polska a obě 2 ty hry měly jako velmi drsné technické potíže, o kterých vám teďka jako budu vykládat, jo. Prostě takhle, jo, abyste to pochopili, vážení posluchači a diváci, Polsko je v podstatě teďka taková
drobná videoherní meka, jako jo, je tam spoustu prostě studií, vydali Zaklínače 3, vydali Cyberpunk 2077, který měl taky jako takový kostrbatý začátek. Vylízali se z toho velice slušně. No právě vylízali se z toho, omluvili se komunitě, jsou prostě úžasný, fakt, jako kdybyste náhodou chtěli pracovat jako ve videoherním průmyslu, tak Polsko je určitě dobrá volba. Pak Ona to není tak úplně náhoda, ne? Tam do toho dost jako polský stát rve peníze, protože to je to jejich takové jedno z těch zlatých řemesel a tak to podporují. No, ale já jsem říkal, že hraju ty hry z doby, kdy to Polsko ještě úplně neřešilo. A ta hra se jmenuje Dead Island, jo? Prosím vás, znáte Dead Island? Jo, podle Dead nás Island jo. To bylo, jako já, když jsem byl ještě třeba před 5 lety v angažmá v divadle Lutek, nebo možná ještě předtím, tak to měli úplně jako všichni tu hru, protože ona se dala rozjet na ledničce, jako jo. Ona neměla vůbec jako žádné hardwareové nároky, vůbec, fakt si to prostě si mohl jako vzít Game Boy a tam si to nainstalovat, mohlo si hrát, přeháním, ale dobře. A je to zombie hra, je to kooperativní hra pro 4 hráče, ale můžeš si to zahrát i sám. A je to o tom, že si v letovisku na ostrově, který se jmenuje Banoi, a je to takové prostě turistické letovisko, přirovnal bych to třeba k Bali, jako jo, takže taková je luxusní jako středisko, kam jezdí prostě ti boháči šňupat kokain a... Nenadarmo se říká Bali, tam se holky balí. No, ano, přesně tak. Tak tam je Banoj, tam se holky... Banoj? Nevím. Banoj s holkou sdílíš kanoj. Přesně tak. No, takže kvůli té kánoji prostě tam jako všichni ti ruští oligarchové jako jedou utopit své moře penízku. No a vypukne tam zombie apokalypsa, samozřejmě, nikdo neví proč. A teďka ta hratelnost, musím říct, že je docela jako návyková, jo, protože to je v podstatě takový jako, že jo, sbíráš ty mačety a teďka sekáš ty zombíky, to je docela jako dobré, ale ta hra je celá taková jako roztomile paťatá. Já jsem se dostal do situace, kdy už jsem jako docela, já jsem vlastně dohrál jako nedávno, před 2 dny. No a byla tam jako taková část, kdy jsem se dostal do džungle, do nitra toho ostrova, kde bydlí jako ti domorodci, a teďka jako ti domorodci, kromě toho, že je trápí zombie apokalypsa, tak je trápí ještě gang nějakých pašeráků lidí, kteří je tam jako v noci vraždí. A protože prostě se destabilizoval systém, ta vláda na Banoi nefunguje, protože prostě vláda jsou zombíci teďka, tak se stalo to, že ti pašeráci fakt jako střílí prostě jako to, a oni ti jako všechny, a teďka ti dali jako takový quest, prostě úkol, aby si je prostě rozstřelil tam nějakého vůdce toho pašeráku, aby si zachránil ty domorodce, ne? A teďka to je tak jako hrozně pěkné, jak ty jako vnímáš, jak ti vývojáři chtěli udělat jako tu akční sekvenci, ale jako strašně moc se jim to nedaří, ne? Ty prostě přijdeš najednou k tomu táboru, teďka tam jsou všude, že jo, prostě ti chlapci s těma uzinama, ne? Tak ty se tam jako připlížíš, máš jenom ty mačety a najednou zjistíš, čistá jasna se prostě na silnici objeví automatická puška, ne? Tak jako najednou tam je, tak ty, no tak jo, tak já si ji vezmu, že? Jako tam není žádný jako, že by tam byl rozbitý jeep, víš, a prostě bylo tam nějaký jako mrtvý voják, že prostě umřel nebo něco, a tam byla prostě automatická puška na silnici, tak já jsem si ji vzal, že jdu střílet. A ještě svítila a blikala, ne? To se taky dělá. Přesně. A teďka prostě jsem si ji vzal a začal jsem jako střílet, fakt to byl takový ten Rambo moment, a potom jsem viděl, že nahoře je taková hlídková věž s kulometem, ne? Jako znáte to prostě z Call of Duty, ne? Jako, že teďka je ta sekvence, kdy prostě jdeš za ten kulomet a střílíš a máš fakt ten Rambo moment. A většinou tak tyhle ty kulomety nemají omezené náboje. No, ten měl taky neomezené náboje, že jo? Takže já jsem si říkal, dobré, no, tak si vystřílím, sice jako dobré, jako úplně to neočekáváš od té hry, ale uděláš to, že jo? No a já vlezu nahoru na tu hlídkovou věž. A teďka to bylo tak, že jo, představte si hlídkovou věž, to je prostě dřevěná konstrukce, teďka to má tu podlahu, a teďka to má ty 4 trámy a na těch trámech je ta stříška. No a ten kulomet byl postavený před jeden ten trám. Takže ty jsi jako chápeš, ne? Takže ty jsi tam jako vlezl a teďka
by si jako hrozně moc chtěl střílet jako do těch lidí, jo? Ale nemůžeš, protože uprostřed máš prostě takový trám a teďka ta hra je nadizajnovaná tak jako, že oni ti chodí hlavně ze středu, že? A oni nejdou jako po stranách, protože tam jsou třeba baráky, takže to tak já tak ze srandy jsem půl minuty střílel do toho trámu. Jestli náhodou tam není glitch. Jestli náhodou to třeba nemůžu dostřílet, mně bylo jasné, že to nešlo, protože tam není jako moc velká fyzika v té hře. No a pak jsem to rozstřílel tou automatickou puškou, no. To bylo takové hrozně pěkné. A znamená to, že Dead Island, který vyšel teďka v dubnu nebo kdy? 2? To byla 2, no. A tak tu si zahrál? Nebo ne, tu ani hrát moc nechci. Já jsem si chtěl zahrát tu Dead Island 1, protože o ní spousta lidí mluvilo, ještě jako si pamatuju, a byla ve slevě. Jsem si říkal, že to jako zkusím. Pak mám ještě jednu historku, ale možná budem dlouzit. No tak výborně, přátelé, vrhneme se na první bod? Ano. Tak zde je první bod. Hoj. Máme tady první část našeho podcastu a to je indie hra. Budeme pokrývat nějakou indie hru, kterou jsme si dali za úkol, abychom si ji zahráli a potom řekli naše pocity. A ta hra se jmenuje Superliminal. Yeah. Ano, a jenom jak se nám to přihodilo, ať to víte, jo? Jako podle jakého vzorce nebo podle čeho si vybíráme, no to bude totiž takové pravidelné okénko, ve kterém si zahrajeme vždycky nějakou hru, na kterou někdo z nás narazí. A tuto hru jsme vybrali díky náhodnému hodu digitální kostkou. Bylo to tak? Ale předcházel tomu výběr 8-10 her. A naskladali jsme si nějaké hry. Ze kterých jsme vybírali. Ano, naskladali jsme si nějaké hry, které nás zaujaly a tohle byl náhodný výběr s námi předvolených her a je to ten Superliminal. Superliminal, já k tomu udělám jenom takový krátký faktický úvod, řeknu nějaké reálie, abyste věděli, jaké třeba studio to vydalo. Takže hra se jmenuje Superliminal, je to logická seriální hra od vydavatelů Pillow Castle, což v překladu znamená polštářový hrad. A je to americké studio, které sídlí v Seattlu ve Washingtonu. A bylo založeno 11. ledna 2014. V té hře hrajete za nějakého kluka, ženu, někoho, je to jedno, hrajete možná za sebe a dostanete se do programu doktora Glena Pierce, který má svou firmu Somnasculpt, což já jsem byl jako dokonce pilný a udělal jsem si překlad názvu té firmy, takže Somna jsem zjistil, že švédsky znamená usnout a Sculpt znamená anglicky vyřezat nebo vytesat, jako skalp. Proč je to švédsko-anglicky? No já nevím, to jsem nezjistil. To jsem nezjistil. Mimochodem jsem nezjistil ani moc informací o tom studiu, jo, jako Superliminal je jediná hra, kterou zatím vytvořili od roku 2014, jako jo. Takže vrátíme se k doktoru Glenu Pierci, měl firmu, která se jmenuje Somnasculpt a je to příhodné jméno, teda usnout a vytesat, protože ten jeho institut nebo ta jeho firma se zabývá i snovou terapií. To znamená, že on tě uvrhne do snu, ten doktor, a nějakým způsobem se snaží vyřešit tvůj psychický problém. A to je jakoby ta hra. A jak se ta hra hraje? Podstatou je perspektiva a optická iluze, tak abych to trochu přiblížila, vypadá to asi tak, že se tam hraje hodně právě s perspektivou, která je opravdu jako reálná, to znamená přijdete k nějakému předmětu, dejme tomu herní kostka, pokud k ní přijdete blízko, je malinká a už tak malinká zůstane a vlastně s ní pohybujete v té velikosti, v jaké jste ji uchopili a zrovna takhle je. A pokud ji potřebujete zvětšit, což u některých předmětů potřebujete, tak od ní poodejdete dál, uchopíte, hodíte ji do výšky a tím, že ji vidíte nad sebou, vypadá obří a vy ji pustíte, tak spadne a opravdu zůstane jako obří, je veliká a vlastně se všema těma předmětama, které tam lze uchopit, můžete takto pracovat, to znamená, že si je různě přetváříte jejich velikost a i vlastně v některých případech tvar. A není to jenom o tom, že teda se ten předmět zvětšuje, zmenšuje, ale potom je tam třeba místnost, do které přijdete a chybí tam kousek kostky,
což se takhle zdá, ale vy si poodejdete do nějakého úhlu té místnosti, rohu nebo výšky jinam a najednou ten předmět se vám vlastně zacelí, vidíte ho, můžete ho uchopit a už je zase reálný. Takže tam opravdu funguje to na tom, co vidíte a nesmíte se nechat tím ale oklamat a musíte se trošku zamýšlet nad tím, jak by to vlastně mohlo vypadat nebo jak ten předmět doplnit, pokud chybí, čím v tom prostoru, aby byl celý. No, nevím, jestli jsem to řekla dobře. Ale... Řekla jste to úplně geniálně, ta hra po vás vlastně chce, to je definice jako think outside of box. Je to velmi zajímavé, protože v normálním životě nebo v realitě se na to vůbec nedíváte, že ten hrnek je malý a když přijdete dál, tak je ještě menší a podobně a tam se s tím pracuje a je to super se nad tím jako takhle vlastně zamýšlet nebo vidět to takhle. Já se zeptám, protože já jsem nesplnil tento domácí úkol a tuto hru jsem tedy si nenainstaloval a mě zajímá, když teďka vás poslouchám a velice mě to jako zaujalo, jestli ta hra, když ji hrajete, mění nějak ten herní princip, anebo jestli není počasí jako nudná. Ne. Na začátku máš princip právě té zvětšovací kostky, to znamená, že ta úroveň vypadá tak, že ty se dostaneš do nějaké místnosti, kde je prostě římsa nebo nějaká terasa, kde vidíš, že je že jsou ty další dveře a tam tudy musíš jít. Ale ta římsa je moc vysoká, takže to nedoskočíš. Jo. A ty najdeš prostě přesně takovou tu malou hrací kostku, kterou si zvětšíš, uděláš si z toho ten schodeček a dostaneš se nahoru. A poté se tam dostávají levely, které taky fungují s optickou iluzí, ale třeba pracují se světlem. Aha. To znamená, že ty se dostaneš do nějaké místnosti, kde je obrovská jáma, kterou nepřeskočíš. A je tam všude skoro tma, a jenom z té jámy jde světlo. Jo? A ty jako furt skáčeš, snažíš se to nějak přeskočit, zkusíš to jako skočit rozběhem, pořád se ti to jako nedaří. A pak zjistíš, že když se na to podíváš s určitým úhlem na tu jámu, tak zjistíš, že tam je taková dřevěná lávka, kterou můžeš projít a využiješ to světlo k tomu, aby si viděl na tu lávku dál. Aha. Jako pro mě třeba bylo tam úplně definující v rámci té hry jeden moment, to už bylo těsně tam před koncem, kdy v takovém velkém bílém prázdném prostoru je šachovnice. A když tam jdete, tak prostě spadnete. Buď na černém poličku nebo na bílém, prostě se propadnete do jámy a vrátí vás to někam na začátek. Protože ta hra si pohrává s realitou. A ta realita tam ještě jako nevznikla, protože ty čtverečky barevné můžou znamenat prakticky cokoliv a takhle to znamená díru. Ale když vezmete šachovou figurku a položíte ji na tu šachovnici, tak naraz se z toho stane ta šachovnice nebo vyplněné to políčko, na které můžete jako stoupnout. A přicházení tady na ty hry s tou realitou, co je pravda, co není pravda, jo? Nebo se blížíte ke dveřím a naraz zjistíte, že jsou jenom namalované, takže tím nejde projít. Ale když si stoupnete do správného úhlu, tak naraz ty dveře jako vzniknou. Ale pořád mě to jako drželo a pořád se tam objevovaly nové a nové výzvy a nové úkoly. Ale po nějakém čase mě osobně to už přišlo jako jednoduché, jo? Že už se to vlastně opakovalo a už trošku vím, co hledám a nabíhám do míst, do kterých bych normálně nenabíhal. Ta hra mě docela rychle naučila chápat ten herní svět, ale na rozdíl od tebe, Robine, tak jsem musel použít 3 nápovědy, abych to dokončil, protože to tam nedávalo smysl, protože to nebylo nějak jako logické. Takže jinými slovy... Já teda, sorry, jestli to doplním, já jsem to teda taky dokončil tu hru s 2 nápovědama, našel jsem si na netu 2 nápovědy, nebo tam se nějak v té hře dají aktivovat to ne, jsem že? Normálně YouTube to. Konkrétně teda v místnosti s jablíčkem a větrákem. Jablíčko, větrák moje, taky, přesně. Na té hříčce logické vás baví takový ten aha moment, kdy vám jako dojde, že prostě jste to vyřešili a byť je to třeba banální, tak vy ze sebe máte dobrý pocit, protože jako máte pocit, že jste chytří. A já v podstatě, když vás tak poslouchám a tu hru vlastně neznám, tak by se dalo říci, to je otazník, dalo by se říci, že to je taková oddechová hra, u které se sem tam velmi zapotíte? Velmi zapotíte bych neřekl. Ne. Jako je to fakt taková oddechovka. U té hry mě právě baví ten princip, ten pohled mimo krabici, mimo ten box, to, že vám to dá možnost přemýšlet o věcech jako jinak a o tom, že i kolem nás se dějou věci, které jsou prostě
relativní a pokud se na to díváme z nějakého úhlu, tak to pro nás vypadá černě, ale pokud se na to díváme z jiného úhlu, tak to vypadá jako bíle. Většinou se to týká nějakých drbů nebo povídání a pomlouvání kolegů a takhle, což v divadle máme pořád. Tak ty věci nejsou vždycky tak, jak to vnímáme, nebo tak, jak to slyšíme, nebo tak, jak to posloucháme. Takže v tomhle to pro mě by mělo jistý jako přesah i do toho reálného světa, že někdy je dobré změnit ten úhel pohledu, protože nám to může ukázat unikový východ. Já jsem jenom chtěla říct, že i když je to jako trochu náročné na přemýšlení možná, nebo to právě otvírá trošku jiné komůrky v tom mozku našem, tak i tak si u toho jako odpočinete určitě. A ona totiž ta hra je velmi příjemně udělaná. Ona je taková má krásné barvy. Má krásnou grafiku, pastelové barvy. Jednoduchou, ano, ten hlas toho doktora, který se ti tam ozývá. Ano, přesně. A hudba? No, vlastně, hudba takový příjemný jazzí. Takový jako výtahová hudba něco. Výtahová hudba, no. No, ale jako promakanější. Není to otravná, jako taková jakože umělecky hodnotná, bych řekl. Tak přátelé, já mám takovou otázku na závěr v podstatě. Jestli byste tu hru doporučili a pokud ano, tak komu? Já bych tu hru určitě doporučila i dětem. Hrála to se mnou chvíli moje 10letá dcera a musím říct, že měla dobré postřehy a vlastně 2krát to vyřešila sama, hrála jsem to a ona sama měla nápad, co udělat teď. Udělala jsem to podle ní a ano, bylo to tak. Takže si myslím, že i jako pro děti to je dobré a hlavně není tam žádné násilí ani nic podobného a je to fakt jenom o tom přemýšlení a zapojení té hlavy. Takže za mě teda klidně i asi 10+, no. Nevím, jak by to byly jako mladší děti, ale tohle mi přijde fakt super. Ty 2,5 hodinky nebo 3 hodinky hraní, tak to můžete přesně zvládnout i s dětma a všechny to může inspirovat. A taky má ta hra docela příjemný humor. Je takový jako lehounký, ale je příjemný a ta hra je prostě celá příjemná, takže pokud chcete strávit 3 příjemné hodinky svého života něčím jiným než stresováním se, kolik stojí Nutella, tak si to rozhodně zahrajte. No a já bych tuto hru doporučil každopádně sám sobě, protože mě vaše povídání velice zaujalo. Následuje naše hlavní téma. Hlavní téma jsme řešili docela hodně tady s mými kamarády, podcastery, ale nakonec jsme si řekli, že přece jenom je to první díl a bylo by super, kdybyste nás poznali trochu i videoherně blíže. Takže jsme se rozhodli, že hlavní téma bude my, videohry, při dospívání a jak jsme k ním přišli a proč hrajem. Jakmile toto téma zaznělo, tak já jsem si uvědomil, jak opravdu zásadní roli pro mě ty hry hrajou. Zásadní roli hrajou, že jo? Protože my jsme vyrůstali v rodině, já mám 4 bráchy a 1 sestru, takže my jsme samozřejmě nikdy nebyli jako tak bohatí a rodiče nebyli tak movití, abychom mohli mít doma nějaký jako počítač nebo nějakou herní konzoli. Takže úplně první setkání se s herní konzolí bylo nějaké staré Atari 2600, myslím, které nám půjčil náš soused a tam jsme hráli rybaření. Tam byl prostě borec a tam se napínalo, že jo, lanko, jenom se sbírali prostě pixelové ryby a to, že to byly ryby, jsme prostě museli jenom jako vědět, protože jinak to tak vůbec nevypadalo, že jo. No a poté nastal čas, kdy si brácha koupil Didaktik. A tím začala moje závislost asi. V podstatě tam bych mohl mluvit asi hodiny a hodiny o tom, co jsme hráli, ale každopádně miloval jsem The Fred, nebo Fred se to jmenovalo, to byla taková úniková hra z pyramidy, kde chodil takový zvláštní pinčlíček s kloboukem a šplhal po lanech a střílel duchy, tak to jsem jako miloval a také jsem miloval Rapton, nebo Repton, teď nevím, Rapton, což byl vlastně takový Boulder Dash, ale snad dokonce z českého pera a to jsem si teda nesmírně užíval a to byly hry, které byť jsem byl velmi jako malý, tak jsem je dokázal ovládat a hrát sám. Ale těch her samozřejmě byla velká spousta, ale tyto 2 určitě se zapsaly do mého srdce jako nejvíce. Jak se třeba ten Rapton hrál? Protože jako já jsem z úplně jiné generace než ty, tak pro mě Didaktik, to si vybavím český jazyk, když jsme psali diktát. A tak mi to jako, bylo to něco jako Sokoban, ta logická hra, nebo jak to fungovalo? No to člověče, to je prostě klasický jako Boulder Dash, to je to, že chodíš, že jo, s nějakou postavičkou a máš tam hlínu, diamanty a kameny.
Jo. A víš, co to je? To potom vybíráš tu hlínu a musíš si dávat pozor, aby na tebe nespadl kámen, jinak by tě zabil a musíš pozbírat všechny diamanty a pak se ti otevře otvor, který můžeš vyjít pryč. Ale pozor, nebyly tam jenom kameny a v té hře se objevovaly vajíčka. A to, přátelé, jenom když jsem viděl to vajíčko, tak jsem dostával hysterické záchvaty strachu a prosil jsem bráchu, ale fakt jsem jako plakal, jako měl jsem fakt hysterák, aby to zahrál jako za mě, protože z toho vajíčka, když se rozbilo, vylezl úplně odporný pixelový pavouk a já jsem se z něho jako vždycky, jako jednou jsem se počural strachy, jako doopravdy u toho. A od té doby mám prostě trauma. A jinak ten didaktik, to je taky nutno možná říci, to už je vlastně počítač, to není vlastně herní konzole, že jo, mám pocit, že se to počítá mezi ty Commodory a tyhle typ. Je to napodobenina českého, nebo československá napodobenina ZX Spectra. A to je vlastně takový počítač, kde se vlastně ty hry načítaly pomocí audiokazet. Takže strčila se audiokazeta do přehrávače a tam zněly takové zvuky jako a z toho se ta hra načetla. Přátelé, můžu vám říct krásnou historku. Bráška donesl novou kazetu s hrami, které jsme neznali a byli jsme úplně nadšení. A jedna hra byla očividně strašně jako dokonalá a namakaná a to se poznalo podle toho, že se načítala třeba 15 minut. Tak jsme to tam strčili, začali jsme vařit a připravovat nějaký pokrm s tím, že za těch 15 minut už to bude načteno. A to byla hra, která když se načetla a my jsme zmáčkli Enter, tak to spadlo a napsalo to, že znovu musíte nahrát 15 minut tu hru, aby se to prostě třeba jako na podruhé podařilo. Ta hra se nám podařila spustit pouze jednou v životě, hráli jsme ji a pak jsme ji nechtěli vypnout, tak jsme ji hráli, prostě jsme ji měli furt načtenou, nevypínali jsme tu hru a hráli jsme ji třeba týden v kuse. Hezký, Míšo, hezký. Ano, tak to vlastně bylo moje první setkání jako s hrami. Markétko, poděl se s námi o tvou herní minulost. No, u nás to bylo takové možná trochu jako zábavné, nevím. Nedokážu vůbec jako říct, kolik mi bylo let, ale vím, že se u nás doma nějakým způsobem objevily takové ty kazetové hry, máte prostě nějaký přístroj, na televizi to napojíte a strkáš se do toho takové kazety jako na stojáka a ty kazety jsme vždycky kupovali někde na tržnici a bylo to takové nedostatkové zboží a hlavně to bylo jako drahé a na té kazetě bylo několik her. Takže to byly takové ty žluté kazetky. Ano, žluté kazety. Napodobenina vlastně Nintendo NES. Tím se říká cartridge, ne? Jako, cartridge, ano. Tom říká kazety, ale... Jo. A tímhle jsme jako začínali doma. Měli jsme jednu, kde byl právě Mario. No jasně. A to Mária do dneška miluju, to úplně jsem si ho zamilovala a hlavně moje máma, protože je mladá, celkem bych řekla, a v té době hlavně mohla být tolik, kolik já teď. Takže musím říct, že teďka to trochu propálím, moje máma do noci, do 2, do rána a podobně hrála Super Mario. My jsme se mohli koukat maximálně do 9 a pak jsme museli jít spát, ale tajně jsme nenápadně chodili, že ještě se potřebujeme napít a ještě se potřebujeme na záchod. A moje máma prostě pařila do 2 do rána Super Mario a bylo to neskutečný. Jednou dokonce v ABCčku vyšly cheaty, jestli se tomu tak říká, zmáčknete prostě tlačítka v určitém pořadí na ovladači a ono vám to hodilo nekonečně životů. Co? Což bylo naprosto skvělý. Takže jako v těch televizních hrách to už umělo, jo? Tady v téhle televizní hře to bylo už právě v tom Super Mariu a měli jsme nekonečně životů. To znamená, že to nebylo, že musíte hrát, až to příště zapnete, musíte hrát třeba odznova, nebo když vám dojdou 3 životy, tak jste prostě v háji a musíte začít zase odznova. Ale ne, my jsme to mohli hrát dál a to bylo úplně skvělý. Takže takhle jsme jako začínali, pak nám táta dovezl z Německa PlayStation 1, ale ne takovou tu velkou hranatou, ale takovou tu odsumlanou malou. Ano, slimku. Ano, slimku. A to teda, ježiš, tak to bylo úplně, to jsme se hádali, kdo bude hrát, jestli máma, nebo my, nebo jak to vlastně teda bude. Všichni jsme to hrozně chtěli hrát a bylo to úplně totálně. A jakou hru jste hráli na PlayStation 1? Na PlayStation 1 dovezl nám první hru a to byly Muppet Monster. Aha. A byla to taková ta chodička, prostě chodíte s tím žabákem a osvobozujete ty ostatní prostě mapety.
A bylo to taky super a hlavně ta grafika byla úplně někde jinde, že jo? Protože předtím kazetový a teďka najednou máte prostě tyhle jako super prostě hry. Ukládáte si to na ty karty, které tam prostě byly, takže potom hrajete zase dál a nejedete od začátku a podobně. A bylo to úplně skvělý. Hlavně ten ovladač byl najednou úplně jiný, než prostě úplně totální pecka. A hlavně za mě osobně to byly už hry, které měly prostě luxusní zvuk, že už to mělo hudbu, už to mělo prostě normálně artikulované zvuky, to bylo super. A počkej, já se chci ještě zeptat, chci vrátit k tomu Mariovi, jak si o tom vykládala, že jste to kupovali na tržnici. Byl to fakt jako Mario, nebo to byla nějaká jako nějaký jako levoboček? Jako... Já myslím, že ten Super Mario jsme měli právě nějaký originál kazetu. Aha. A potom ty ostatní hry byly právě z tržnice a bylo to hrozně jako znát, protože ty hry jednak nebyly graficky moc jako hezký. Bylo to takový vlastně podivný a mnohdy jsme ani nevěděli, jak se ta hra hraje, protože byla fakt jako divná ta hra. Takže jenom abych to doplnil, jako jo, v té době vůbec, jako prakticky skoro vůbec neexistoval nějaký zákon o copyrightu a o duševním vlastnictví nebo něco. Pochopitelně, že to jako existovalo, ale my jsme tady byli prostě země třetího světa, dá se říct, jako v té době. Takže existovala spousta padělků, spousta levobočků a Maria jste si mohli zahrát asi 17 verzí, ale ta originální, tu se nikdo nekupoval, protože byla samozřejmě strašlivě drahá. Že? I do dneška je v podstatě, teď už je to sběratelský kousek. Já jsem taky začínal na Didaktikovi, toho jsme měli doma, vlastně ani nevím, jak se k nám dostal, tak to jsme s bráchou hodně jako na tom pařili hry, různě mlátili trpaslíky a ničili tanky. Potom jsme měli 486. A to už bylo něco v té době, jako ale. A to už bylo něco, ale to protože taťka byl novinář a dostal pracovní prostě počítač, tak na tom jsme hráli Prehistorika. No tak jejda, 1, 2? 1. Mm-hmm. A to jsme pařili brutálně. A toho jsem si zrovna pustil vlastně. Prehistorika a Lvího krále ještě. No jasně, Lion the King, jasné. A za mě překvapilo, jak moc těžké to jako bylo. To vlastně je strašně těžké. Se současným přístupem k hrám, tak je to vlastně hrozně těžký, protože tam záleží moc na přesnosti a opravdu člověk musí být perfektní v tom hraní. V podstatě se musíš naučit takovou choreografii toho levelu. Ano, pořád to opakovat. Ale furt to bylo pěkné a nějak jako to na mě dýchlo, ale zahrál jsem si jenom kousek a říkal jsem si, že nebudu se tedy tím stresovat. A byla tam hra Hunter. Neznáte Hunter, to? Přemýšlím, ale neříká mi to nic. Je to taková jako plošinovka, objeví se u nějaké takové uschlé vrby, si borec, co má brokovnici a jdeš do strašidelného domu. A tam chodí... Já vím, a to je ale brutálně těžké. To je hrozně těžké. Tam jedou dá asi mrtvej. A tam byly poprvé jako filmečky, jako by jsem viděl filmečky v té hře, že tam proti tobě jde taková stará sicilská babka prostě v šátku a háže po tobě nože. Ano. A když se trefí, tak tam vyskočilo takové okno, jak ti ten nůž na těch 3 obrázcích jako takhle zajede do té hlavy. A končíš a zase začínáš na začátku. A bylo to skvělé, bylo to strašidelné, pak se dostaneš pod ten dům a duchové, to brácha za mě musel dohrávat, protože to jsem jako nedával. Tak to bylo to 486. Pak jsme měli Pentium 2. To už byly hry jak víno. To už byly hry jak víno. Age of Empires. Jasně, tohle se tam všechno jsme tam hráli, ale a českého fotbal manažera, to jsme taky jeli furt. Ale jo, že si jenom pamatuju, že to mělo nějakých 860 megadisk, že to mělo jako paměť, míň než, jako nevím, cokoliv vlastně, míň než tvoje sluchátka teďka, co máš. Než klíčky od auta. Ano, vlastně jo. A tam jsem měl nejhranější hru Rollercoaster Tycoon, to jsem úplně miloval. No úplně. Jasně, a to jsem hrával, nevím, jak to, že zvuky, teďka jsi to řekl, já slyším ty zvuky. Úplně ty zvuky, ty pixelově nablité tam vždycky hromádky, když se to s nima točilo moc. To bylo tak strašně zábavné, mohl stopit ty lidi, bylo to hrozně jako skvělý. Jo, já promiň, že ti skáču do řeči, já to si pamatuju, kamarád, jak to hrál, tak on nějak vymyslel nějakou dráhu, která byla perpetuum mobile, jakože... Nemohla skončit nikdy. No ne, že... vytvořil trať, Rollercoaster Tycoon je prostě hra, kde vytváříte zábavní park a můžete prostě tam stavit horské dráhy a tohle. A on jako postavil horskou dráhu, která byla jako tak strašně přemrštěná, že neustále ti lidi blili a když blili, tak měli hlad
a hned zatím prostě byl jako stánek, kde si mohli koupit hranolky, aby se najedli a potom jako zase byli jako jurodiví, tak si zase jako se rozjet, jo, a takhle neustále jako vydělával prachy. To je chytré, tyjo. A jako vzkvétal mu ten park, sorry. To je perfektní, ne? Tohle byly prostě skvělé hry, kdy něco jako buduješ a stavíš a takhle, to bylo fantastické. Pak ještě jsem měl první vlastně jako erotické zážitky, kdy jsem si stáhl erotický Tetris. A vlastně, ale oni neměli snad oni měli bikiny. Byli v plavečkách, bikiny nebylo měli. to zase tak ostré, ale i tak nám to stačilo tenkrát. Úplně to americké stačilo. bikiny a byl jsem... Americké bikiny, to abys pohledal. To ještě, ano. A my jsme totiž tak jako, že bychom někdy měli PlayStation nebo něco, to jsme jako neměli. A to je věc, která vlastně ta absence toho, že v dětství toho nebylo tolik, kolik bych si přál a je to tak dobře. A teď ale mám ten pocit, že si to musím nahrazovat, proto jsem hrozně rád, že si můžu plnit, já si tak plním ty dětské jako sny, že teďka už můžu mít tu konzoli a zahrát si ty hry a vlastně si ukázat a tohle chci a tohle můžu hrát, tak to jako jde. Jo? Furt nemám na PlayStation 5 a VR bych chtěl a tak, takže to ještě pošetříme pár let a to už bude PlayStation 6, takže to je, jako z toho se nevymotám tady z toho kruhu nikdy. A ještě jednou k nám přijela teta z Prahy, my jsme pořád měli didaktika, ale přijela teta z Prahy a měla notebook už, jo? Doktorka pražská potřebovala prostě na tom pracovat. A na tom Windows 95, 8. To už nevím, co na to měla. 5. Asi 5, ono to bylo hodně z čerstva. A měla tam Prince of Persia. No jej. A tak jsme se s bratránkama, sestřenkama, s bráchou toho jako střídali. Já jsem ještě na to byl malučký a moc mě to nešlo, vlastně mě to moc nebavilo. Ale byla to už taková ta ikona těch her, o čem jsme se pak mohli machrovat se spolužákama. No, jako já jsem úplný trapák, já jsem začal až po roce 2000 samozřejmě, že jo, protože já jsem se narodil v 96. Takže v té chvíli, kdy vy jste pařili Jack Z Rabbita nebo Prince z Perzie, tak mě byly ani ne 2 roky nebo 4 roky prostě. A byl tak já jsem třeba pařil, ještě nebyl na světě. No, tak to je samozřejmě velmi, velmi depresivní. A Tetris jsme měli na hajzlu, to byla ještě vlastně Máš to furt? A tak počkej, tak to budeme kamarádi. A ještě mě zajímá jedna věc. Kdo z vás měl Tamagotchi? Já! No, všichni se hlaste, protože tohle je prostě audio podcast. Tamagotchi je boží. Emočně jsem byl narušen v jistém období. Robinku, my tě pustíme se chvilku. Tak jsem měl prostě Tamagotchi, teď se o to starám prostě ty dny, hodiny a týdny, prostě měsíce. Fakt jsem byl pečlivý. A jaké zvířátko? Já jsem měl nějaké ufonské, z toho vyrostl pak nějaký ufon. A celé to mělo končit tím, že on dospěje do nějaké té fáze a odletí na svoji jako planetu. Ale on mi dospěl, když já jsem spinkal a odletěl mi a já jsem se ráno probudil a Tamagotchi bylo prázdné. Já jsem žádné konzole, když jsem byl malý, neměl. My jsme začínali prostě na počítači. A pamatuju si, že první den, kdy tatínek přivezl fakt jakouž mašinu, to už mělo tenkrát prostě Windows XP, tuším. No tak to je možná Windows jako 98. Tak to už pány z bohatých poměrů, dívej se na to. Možná Windows 98, teďka nevím. Každopádně že ten první den jsem vylil na klávesnici JUICE. Ty vogo, ty máš na to štěstí. Ty seš normálně... Děcka, my jsme hráli nějakou hru, která byla podobná Pac-Manovi, akorát mám pocit, že to byla nějaká reklamní hra na becherovku nebo na lišku, že místo prostě tam těch teček byly malé lahvičky becherovky, které si museli jako a to si měl herní výběr. Já si to nepamatuju, to mě bylo fakt jako 6. Já jenom vím, že jak jsem byl z toho extatický, tak jsem hned vedle sebe měl prostě ten juice a to se vylilo a to bylo, myslím, poprvé, co mě jako taťka jako dal facku. Myslím, že to bylo což jako chápu úplně normálně, chápu vůbec žádné traumata, protože já bych udělal úplně to samé svému děcku. Poté, co tě umí myšku sanitolem. Ale na tom jsme jako hráli nějaké hry, ale v tu chvíli jsem byl ještě já hrozně malý, tak jsem spíš to vypadalo tak, že můj starší brácha o 4 roky hrál ty hry, které já jsem chtěl hrát a mě hrozně bavilo se na něho dívat. Jasně. A do dneška to vlastně mám, že se hrozně rád dívám na hry, které já neumím hrát, ale fascinuje mě, když je někdo umí hrát. A to jsou povětšinou třeba jako ty různé stavební strategie a tak, kde stavíš jako město, třeba Cities Skylines. To vím jako, že nebudu nikdy v životě jako v tom dobrý. Ale to vypadá moc hezky taky. Ale hrozně se na to pěkně dívá, když to někdo umí hrát. Ale jako takový první zážitek, co si pamatuju, co ve mně zanechalo velkou emoci, byla hra, do které byste to v životě neřekli, protože není zas tak často probíraná. Je to Star Wars hra a
ta hra se jmenovala Star Wars Republic Commando. Je to hra, po druhé epizodě klony útočí, jako ti, kteří znají Hvězdné války. Omlouvám se lidem, kteří neznají Hvězdné války, teďka si tady prostě budu masturbovat chvilku. No pojď. A byla to hra, kde si hrál za speciální jednotku klonů, ano. Kteří měli za úkol, ber to třeba jako takový prostě nějaké speciální komando, že jo, jako v dnešním světě máš prostě nějakou speciální jednotku, která je vyslána prostě zabít nějakého teroristu, třeba nikdo o nich nesmí vědět. Tak to samé bylo v tom zasazené, ale v tom světě Hvězdných válek a ty hraješ za ty klony, které si prostě viděl v tom filmu, že jo, a mě bylo v té době, já nevím kolik, 10 možná, nebo tak. Ta hra mě úplně jako fascinovala tím, že prostě to najednou bylo úplně jiné vyprávění, než co jsem znal z těch filmů, protože ty filmy, pojďme si to říct, to jsou prostě pohádky, ta originální trilogie, to jsou pohádky. To jsou pohádky, jako, které se odehrávají ve vesmíru a takhle to vlastně všichni mají, jako kor teďka, když to vlastní Disney, že jo, tak je to furt propírané prostě s dětskama, ale tohle to byla opravdu hra, která byla prostě temná, byla jako brutální, zabývala se věcma, které byly vážné a hrozně mě to oslovilo v té době, protože to bylo cool, že jo, byl jsem mladý a hrál jsem tu hru, kterou jsem neměl hrát, ale taky protože jsem z toho měl úplně jiný pocit, než z normálních jako Star Wars her i z těch jako jiných jako her. No a potom musím samozřejmě zmínit sérii Half-Life, no, která ale vlastně nesouvisí s mým jako seznámením s videohrama, ale je to prostě moje snad nejoblíbenější médium, které jsem kdy jako zažil. To chápu. A o tom si budeme ale povídat jindy, protože Half-Lifeu budeme určitě věnovat nějaký díl. Tak a máme tady třetí část a to je bulvárek a na to tady na bulvár máme 2 odborníky z divadla Mír. Takže to je pravda. Kluci, vy jste nasosali nějaké peprné informace z historie nebo současnosti? No to uvidíme. Z herního průmyslu. Z herního průmyslu. Tak nám něco šťavnatého. Je to šťavnaté a je to dokonce z České republiky. Ano, nutno říci, já jsem chtěl udělat jenom takový úvod před tím bulvárem. Ano. Děcka, uvědomte si, prosím vás, všichni, co to posloucháte. Všichni. Videoherní průmysl je obří, skutečně obří. Olbřímý. Pokud do toho budeme započítávat i mobilní hry a Fortnitey a Call of Duty a FIFA a všechny tyhle ty věci. A úplně všechny, ještě konzoloidní hry. Všechny konzoloidní hry, tak je to opravdu obrovský průmysl, kde se točí nehorázné množství peněz a pak se můžou stát i takové věci, o kterých vám teďka budeme vykládat, jako třeba o jednom hráči hry World of Tanks. Představte si takovou situaci, že prostě sedí 2 policajti, že jo, na své stanici a najednou prostě někdo zuřivě zabuší na dveře. Policajti určitě pozvou daného dál a tam se objeví zmatený chlapec, který jim říká asi něco takového. Dobrý den, já jsem Tomáš a hraju videohry a ztratil jsem tank. Jak jako jste ztratil tank? No, ukradli mi tank. Jak vám, vy máte tank? No tady ne, v počítači mám tank. Vám ukradli v počítači tank? No mě prostě ukradli účet, kde jsem měl přihlášený svůj tank, do kterého mi maminka dala spoustu penízků, abych ho mohl mít nejlepší a ukradli mi e-mailovou adresu, takže já ten tank nemám. A kolik penízků do toho maminka dala? Asi 25 000. No tak to se musí řešit. No a pak policie prostě zoufale hledá toho tankistu, který s tím tankem jezdí a ten tank, pozor, ten tank pořád v té hře aktivně jezdí. On tam aktivně žije. Ten člověk, který ten tank ukradl, tak pořád má stejnou identitu, jako měl ten chudáček chlapeček předtím a s tím tankem prostě tu hru hraje. A ten chlapeček chudák kouká na tu obrazovku, vidí tam ten svůj login, prostě, ale nemůže to ovlivňovat. Vidí, jak ten tank dělá třeba nějaké chyby a říká, kurde, to bych neudělal a ti policajti tam taky tak číhají
u té obrazovky, říkají, kurle, my tě chytíme a bouchají určitě, že jo, pěsmi do té obrazovky a on nezastavit. Já totiž nevím, jak se chytá takový kyberzločin. Já prostě. to taky nevím. Já jenom, abych to uvedl trošku, je pravda, že my jsme herci a trošku si to samozřejmě přibarvujeme, ale o tom ten bulvár samozřejmě je, že? Od nás konkrétně žádné. je to zpráva, nebo je to případ, který se stal na Starém Městě na Šumperku. Stalo se to 26letému mladíkovi, takže asi nemluvil tak infantilně jako já. To je ale jediná odchylka. Prostě mu ukradli hesla od e-mailové schránky a online hry World of Tanks, svět tanků, což je taková hra, kde prostě máte svůj tank, levelíte si ho a prostě střílíte ostatní tanky, no, je to super. No a v podstatě... Ten pachatel prostě neoprávněně získal ty přístupová hesla k tomu e-mailu a k tomu účtu, takže on se na to nemohl přihlásit. Samozřejmě, že do toho vložil nějaké prachy, asi nějakých 10 000 to bylo nebo kolik, ale vtip je v tom, že oni jako neustále ten tank viděli prostě v tom světě a že já aktivní. si prostě ta představa je jako geniální. Jak tam sedí ti detektivové, rozumíš, u té hry. Ukažte nám ten tank, tam je, no to je, zastav ho, Pepo, a jak vole? Ne, představ si, ale jako chápeš, ne? Nějaký Luboš a prostě Libor řeší jako finanční problémy, ne? Řeší prostě daňové úniky a tohleto, protože já nevím, jak se klasifikuje, to je krádež, ne? No, Nebo ale kdo to jako... A protože už je to jako krádež jako něčeho, co má větší hodnotu, no. tak on to prostě musí řešit. To, jako, No jasně, to už je jako... takže to asi nebylo 10 000, že jo? Ne, nebo 10? Nad 5 000, všechno, co je nad 5 000, musí řešit. No tak vidíš Už je to. jakoby trestný čin. Takže Ano. oni ten tank prostě do dneška honí, že jo? A teďka si představ, že Luboš a Libor teďka řešili prostě tam někde na radnici, že nějaký politik ukradl strašné množství peněz a najednou jako musí řešit nějakého typose, který prostě hraje World of Tanks. Ale vem se, jak ten Luboš a Libor, rozumíš, sedí u toho počítače, řeknou, tak my si musíme taky založit účet, ať ho chytáme. Jako, jak se bude jmenovat? No nějak nenápadně. Ne, ale představ si. Policie České republiky. Prostě tank policie České republiky. A jak si to tam potom tuní. zákona zastavte. Jako, to si vytuníme, máme 1000 korun, tak si koupíme majáček. Tak si tam vytuní ten tank, dej si tam Teďka on majáček. zmizel, Luboši, on zmizel, tak on se asi odhlásil, jo, to může. Ne, to je ale jako představa, že třeba ten Luboš starý, kterému je 50, přijde za svým dětskem prostě domů, aby mu založil účet na World of Tanks, aby mohl chytat pachatele. Je prostě geniální. No je to geniální, jako připadá mi to jako fantastický příběh. A představ si, že přijde ten šéf do práce a prostě ti dva tam hrajou jako World of Tanks a říkají, co děláte, proč nepracujete? Ale my pracujeme, my chytáme tank prostě. A oni už 4 hodiny sedí prostě u toho. A teďka víš co, to je taková ta hra, kde si můžeš jako připlatit za to, abys byl lepší. Lepší, ano. Takže si do toho suli ty prachy představ sami. si Luboše a Libora, že jdou za šéfem, že potřebují prostě prachy, Přidat. jako dotaci ho hlavního města, pásy. aby si koupili nové pásy, protože už nestíhají ten tank, že ho chytat. Že? Prostě neskutečné. No, takže toliko prostě k šumperské situaci World of Tanks. Nedočetli jsme se, jestli ten tank chytili nebo ne. To ho ještě chytají. Možná ho ještě chytají, možná, že Luboš a Libor ve Starém Městě na Šumperku se pořád snaží najít pachatele tohoto ohavného činu. A my jsme možná omylem prozradili jejich plány. My jsme omylem, to se omlouváme. A taktiku. Ale každopádně klidně se podívejte na jakýkoliv dokument z druhé světové války, vám určitě pomůže. A možná toho pachatele přece jenom najde. Jako, jestli se na to díváte nebo to posloucháte, tak nám napište, jestli jste ho chytili, pane Libore a Luboši. A Jestli se na to díváte vy, co máte ten tank, tak ho vraťte. Tak ho vraťte, jako. To se nedělá. Ne, skutečně fakt se to nedělá. Chudák na tom dělá. Představ si prostě kluka, který třeba nemá holku, je mu 26, má World of Tanks, prostě je to jako obrovská část jeho života a někdo mu ukradne prostě jeho oblíbený tank. Ale představ si kluka, který má holku v 26, všechny jejich peníze prostě z domácnosti společné vrazí do tanku a oni jim ten tank ukradnou. Chápeš to? Ten kluk má doma peklo, ti říkám. Jo, to je pravda, ty. Místo společné dovolené si koupili tank a oni o něj přišli. To je smutné, to je strašně vlastně smutné. Čím více se tomu smějou, tak tím je mi to líto víc. Ale myslím, že to všichni přežijou. Nějak pak, ne? Jo, tak naštěstí nejde o život, že? A když jde o život, tak jde jenom o tank. Dámy a pánové, tohle je konec naší první epizody Herci hrají hry HHHčka. My se moc těšíme na další epizodu. Zůstaňte s námi, poslouchejte nás, máme vás rádi a držte se. Ahoj!